Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme pár tipů a triků, jak rychleji editovat. Jako první věc je mít správné nastavení. Spousta z vás, co jsem si všiml, máte Windows Full Screen. Windows Full Screen vám snižuje FPS a zvyšuje delay. Druhá věc. Zapněte si Edit and Release. Dále je velmi důležité mít vhodnou nastavenou klávesu pro edit. Zatím mám nastavené Gčko, ale je vhodnější si nastavit edit na Fko nebo Ečko. Rozhodně needitujte palcem. Ukazováček je váš nejrychlejší prst. Edit si můžete dát na Fko, Ečko, Gčko, Včko nebo dokonce i Dčko. Jako čtvrtá podstatná věc je mít nastavený Scroll Reset Edit. Ten se nastaví tak, že si na edit dáte kolečko dolů a na reset edit kolečko také dolů. Tak je důležité mít správný a vhodný pickaxe. Podle mého názoru tento pickaxe je asi nejlepší a nejvhodnější na editování triple editu, quattro editu a všeho. Zároveň dělá dobrý zvuk, takže se vám bude dobře editovat. Trénuju na mapě Rematch 1v1 Buildfights, protože tahle mapa má jednu výhodu v tom, že má velmi nízký delay. Když budete chtít dát nějaký world record, tak doporučuji určitě tuto mapu. Na téhle mapě trénuju každý den a mám ji velice rád. Jak můžete vidět, s tímhle pickaxem se mi velice dobře edituje. Další velmi důležitá věc je mít správný crosshair placement. To znamená, že edit mezi těmito dvěma čtverečky musí být co nejmenší. Takže se prakticky snažím editovat v mezeře. Zde můžete vidět rozdíl mezi malým a velkým crosshair placementem. Sám osobně vám doporučuji trénovat edity na raiderových mapách, bruxových, LDových a tak dále. Samozřejmě mám jednu svoji nejoblíbenější a to je Raiders Impossible Edit Practice Map. Je na ní všechno, triple edity, quattro edity nahoru, dolů, do boku, prostě všechno. Na téhle mapě trénu každý den aspoň 10 minut. Někdy samozřejmě vynechám, ale doporučuji vám to taky zkusit. Při resetování je důležité používat prostředníček. Hodně lidí používá ukazováček, samozřejmě dřív jsem ho také používal, ale garantuji vám, že dosáhnete mnohem lepšího výsledku, když budete používat prostředníček. No každopádně je na vás, co si zvolíte. Já používám prostředníček a určitě to můžete také zkusit. No a poslední věc, co bych vám chtěl sdělit a mé osobní doporučení je trénovat každý jednotlivý edit pomalé a konzistentně. Což znamená, že zase vezmeme si zhruba tento six edit. Reset, edit, reset, edit. Hezky pomaličko. Pum, pum, pum. A je lepší, když to budete trénovat pomalé a správně, než abyste dělali tohle. Tohle ne. Ve vaší ruce jsou svaly, které mají svoji paměť a vy potřebujete vytrénovat tu paměť. Tu paměť vytrénujete tím, že budete krásně, hezky, konzistentně editovat. Krásně. Krásně, hezky pomalu.
takhle to vypadá třeba pozdější fázi. No a každopádně to bylo všechno. Díky, že jste se dodívali do konce. Jim Scott Brumbal a nezapomeňte trénovat elity. Čau.